Čus lidi, je tu Neskefex a pokračujeme u dalšího pokračování naší hádanky, takže chtěl jsem vás poprosit o pomoc a jste strašně moc hodní, já vám všem děkuju, poradili jste mi, takže máme tady Jaroslav Pavlíček, přeje veselé Vánoce, správné odpovědi, Salonek, Hád, Zahrada, Berán, Žalář, Vrk, Strážnice, Pegastruní, Sál, Orion, Princeznin, teda, ty jsi to řekl všechno, Jardo, díky moc. Elenka, Kracíková, Truní sál je Orion a Strážnice je Pegas, děkuji taky Elence. Pavlovi děkuji, Autobusovi děkuji, Sportovnímu, Sestřihům a Hry, Kometa, díky moc taky. Elenka, Jarda. Takže všem, co jste psali komentáře, děkuji moc. Moc vám děkuji. A jdem teda na to, takže píšete, že žalář je vlk, takže jdeme postupně, jdeme na žalář. A jak jste to mohli rozluštit, to fakt nechápu. To je mazec. Vlk, hej, dobře vy, hej, jste fakt dobří. Ponocný pachatele viděl a říká, já jen vím, že zloděj neměl na rukou rukavice a přitom je taková zima. Hej, jste fakt dobří. Jdeme na další část. Trůní sál je Orion. Ten ještě, myslím, ne? Jo. Trůní sál je Orion. Je, to je moje oblíbené souhvězdí. Jak jste mohli zjistit, že to je Orion? Hej, řekněte mě někdo, jak jste mohli zjistit? Jak tohle může být? No jasně, to je souhvězdí Orion, že jo? Musíme vyhledat. Souhvězdí Orion, co tam patří? Schválně. Hej, jdem se na to podívat, jo? Na Wikipedii, jo? Tak. Co tam máme? Aha, to asi nebude. Odkazy. Původ jména hvězdy. Br. Souhvězdí Orionu. Br. B. HS. No, tady je toho hodně, ale... Ale jako začíná to sedět, takže BR. BHS. No. B. Já nevím, jak jste na to mohli přijít, já to nechápu, dobře ví. Orion. Hej, výborně, tleskám vám. Ceremoniář pachatele viděl a říká, zloděj jsem zahlédl jen letmo. Vím jen, že neměl nic v hlavě. Že neměl nic v hlavě? Nebo že neměl nic na hlavě? Toho si já všímám. Jo, asi tady chybí, na, tady je malá chybička, neměl nic na hlavě. Takže děkuju. Žalář, máme trůní sál, jdeme do strážnice, tady jste mě radili taky, je strážnice, je Pegas. Jo, ještě vám všem musím olajkovat, že jste mi pomáhali, strašně moc si toho vážím, lidi, jste super. Fakt díky moc všem, musíme to olajkovat. Tak, takže Pegas je další, strážnice je Pegas. Tohle je souhvězdí Pegase. Jak jste na to mohli přijít? Jak jste na to mohli přijít? Já se musím podívat. Souhvězdí Pegas, tak schválně. Jak na tohle může někdo přijít? Podle tohohle třeba. Ne, tohle se nedá. Obdivu. A už tam bylo gečko. Já vás fakt obdivuju, jak jste na to mohli přijít. A stráž pachatele viděla a říká, my se na stráži nesmíme hýbat, ale koutkem oka jsem si všiml, že zloděj určitě neměl plnovous. Vrátíme se. A teď se nám otevřel taneční sál. Pozor, jdeme na to. Taneční sál.
Na základě získaných indicí vyber osobu, která z oblohy unesla labuť. Nevíš si rady, prohlédni si znovu výpovědi svědku. Neměl plnovous, byl to muž. Ať to není úplně jednoduchý, asi, já jsem to zapomněl asi. Někdo říkal, že to nebyl Sirius. Jo, tadle nebyl Sirius, byl to muž. Zhodili jsem, vím, že neměl nic na hlavě. Neměl nic na hlavě. No takže neměl čepicu, nebyl to trpaslík. Nebyl to Sirius. Tak máme Biffler nebo bezejmený. Myslím, ale zloděj neměl plnovous. Všiml jsem si to, že měl něco na krku, asi šátek nebo vázanku. A tak to by mohl být. Zatím oba dva mají. Tak to je těžký. A co žalářník? Neměl na rukou rukavice a přitom je taková zima. No tady to asi nepoznáme. Takže nám buď to Biffler nebo bezejmený. Typneme Biffler bezejmeného. Bohužel. Je naprosto nevinná. Tak moment. Co Biffler? Je to ono! Je to tam! Yes! Výborně. Moc ti děkuju za pomoc. Ukázalo se, že Biffler labuť vzal, aby ji mohl dát princezně na plese jako dárek. Ale takhle by to nešlo. Vždyť souhvězdí patří všem a nikomu se dát nesmí. Ale s tím trestem v černé díře jsem si to trochu rozmyslel. Pošlu Bifflera místo toho vyvenčit velkého a malého psa. A jestli tě zajímá, zda si princezna na plese ženicha opravdu vybrala, podívej se na pohádku o vánoční hvězdě. Uvidíš tam dokonce i mě. S. Díky, tvůj měsíc. Tak já vám strašně moc děkuju, že jsme se mohli společně takhle účastnit tohohle let's play. Moc vám děkuju, že jste mě pomohli. To je pro adventní kalendář všechno. Je to takový smutný to loučení, že už to končí. Bude mě to chybět určitě. Ještě bych nahrál, asi během pár dnů bych natočil zbytek, nějaký tradičník nebo něco takového prostě. Nebo mě ještě napadlo třeba udělat livestream. Livestream českého adventního kalendáře, ale to asi ne, spíš budu pokračovat v Minecraftu. A já vám všem strašně moc děkuju, že jste se účastnili, že jste komentovali, že jste tady prostě byli celou dobu se mnou. Všichni tak společně jsme to prožívali. Bylo to hrozně moc pěkný a bude se mě moc stýskat. Tak, skončíme trošku veselější písničkou. Já vám musím ještě jednou moc poděkovat. Určitě hoďte odběr pro více videí. Pokud vás let's play bavili, budu pokračovat v let's playích i nadále. Můžeme hrát nějaký hry. Do toho možná sem tam nějaký cover a písničky. A to je ode mě teda všechno. Mějte se krásně, přeju vám krásný štědrý den a budu se na vás zase někdy těšit. Mějte se krásně. A ať se vám daří. Ahoj, Nescafex.